Ahoj, já jsem Monza Rybář a tohle je bleskový úvod do toho, jak začít používat bezrcadlovku. Já tu situaci velmi dobře znám. Je to takové to, jak před vámi leží stroj, který jste si právě koupili a jste trochu smutní nebo i zklamaní z toho, že prostě to nevypadá tak, jak by mělo. A právě v tomhletom videu se zaměříme na ty klíčové funkce, které je dobré proskoumat a pochopit. A v tomhle rychlém startu si budeme hrát s Canonem R50, ale velmi podobně to bude fungovat i na jiných bezzrcadlovkách této i dalších značek. Pojďme na to. A pokud byste se mě zeptali, jakou funkci bych si vzal na pustý ostrov, tak je to věc zvaná korekce neboli kompenzace expozice. A zní to hrozně nudně, ale je to vlastně čudlík, nebo jak říkám, funkce, bez které to prostě nejde. A nedá se vlastně začít ničím jiným, a já tady na tom stroji konkrétním, na to je R50, tak to zmáčknu tady ten symbol plus a minus a prostě řeknu foťáku, foťáku vyfotil z to světlejší nebo tmavší. Tady v téhle scéně akorát nám vylezlo krásné jarní sluníčko, to moc nepotřebujeme, takže tady nemusíme provádět žádné složitosti ale je prostě zásadní, abyste úplně na samém začátku dokázali foťáku říct, je to světlejší nebo je to tmavší. A pokud si všimnete, v levém horním rohu nám svítí AV, to znamená, já jsem v takzvané prioritě clony, to zatím ignorujme, k tomu se dostaneme za chvíli. Čili teď prosím, klíčové abyste byli schopni tomu foťáku říct, milý foťáku, chci, aby to bylo světlejší nebo tmavší. Bez toho prostě fotit nemůžeme. A obvykle opravdu stačí dotknout se toho symbolu, něčím zatočit v případě tohohle foťáku tady tím horním kolečkem a je to. Tady je ještě jenom důležité vědět, že to horní kolečko nám tedy také slouží v případě tohohle fotáku k ovládání clony. To znamená, jednou cvaknu ovládám korekci expozice, cvaknu po druhé ovládám clonu, k tomu se zase dostaneme. Tak, můžeme to tady malinko zesvětlit. Výborně. Potom druhou naprosto zásadní kategorii funkcí, kterou musíte umět, je ostření. A zase velmi rychle můžeme přes tady to tlačítko Q vlézt do takové té rychlo navigace a vidíte, že hned tady v tom levém horním rohu máme ta klíčová nastavení, která nás budou a mají zajímat a okamžitě je musíte proskoumat. Tím prvním možná můžeme začít tady objekt detekci. To je hodně zajímavé. A proč vlastně vůbec zmiňuje, jak zásadní jsou všechny kapitoly kolem ostření? Je to, že tohle všechno, kombinace tady těch tří věcí. AF, potom činnost AF a objekt detekci nám vlastně z jakékoliv bezrcadlovky dělá obrovskou zbraň, ale zároveň se to snadno přehlédne a nepochopí. Čili prosím, tady nastavujeme to, co má prioritně detekovat foťák, to znamená, jestli lidi, zvěř nebo nějaké dopravní prostředky. Klíčové zase vyzkoušíte velmi rychle, ale musíme vědět, že tady se tomu může dát priorita. Potom, když skočím nahoru, tady vidíme, že nastavujeme oblast, v které bude ten autofokus ostřit. A tady máme bodový, jednobodový a potom různé varianty s rozšířenými oblastmi, případně tady flexibilní zóny, to znamená zóny, v které budou velké, případně potom se dají i přenastavovat velikosti těch zón, ale k tomu se dostaneme někdy později. Klíčové je, abychom chápali, tady nastavujeme, jak se mají chovat ostřící body. A to budeme dělat ještě v kombinaci s touhletou druhou možností, kde nastavujeme činnost ostřících bodů. Čili tohle je něco trochu jiného, opakuji, tady jsou body a tady je činnost. Nenechte se tím prosím splést. Je zcela klíčové, abychom tohle chápali. Ta verze AF One Shot je takové to klasické, co dobře znáte z minulých let. Já prostě takto namáčknu, ono se to zaostří a vidíte, když bych takhle ukázal kam si dodáli, tak pořád to bude zaostřené na to, do toho místa. A teprve, když povolím, tak pak se to přeostří. Čili nic romantického v tom nehledejte, prostě zaostřím dodály na nepříležeský kout zahrady, pořád to drží, přeostřím a jsem zde. A vidíte, dokonce je tam jakási moucha, můžeme se na ní podívat. Odletěla, můžeme jít dál. To je jedna věc, ten klasický typ, který znáte, ale pro vás je naprosto zásadní funkce servo. Nenechte se spléstit tím trochu tajúplně znějícím názvem. Servo znamená, vidíte, že se nám tady změní barva toho čtverečku nebo těch ostřících bodů. A znamená to, že tam, kde bude ten ostřící bod, tak tam se mi to zaostří a bude přeostřovat. Kdyby teď tenhle dřevěný pták začal se ke mně přibližovat nebo začal by prostě létat, tak já ho pořád, i když budu mít namáčku, to pořád bude přeostřovat. Tohle je naprosto klíčová věc, naprosto zásadní nastavení, které musíte chápat a musíte se s ním prostě skamarádit tak, aby vám skvěle fungovalo, protože vám to dá možnost velmi rychle zaostřovat. Obecně proč o tom mluvím takhle ze široka? Právě funkce toho serva, v kombinaci s detekcí, vidíte, jak by to tady krásně takhle je schopné zaostřit na oči, nabrat přesně to, co chci, je jednou z těch největších revolucí vůbec v těch nových modelech zrcadlovek. A je prostě hrozná škoda tohle to neumět používat. Čili opravdu si tohle nevypustíte, hrajte si s tím a pochopte, jak to celé funguje. Vidíte, že tady zase krásně se nám takhle zamyká i to ostření na oko. Důležité je, že teď jsme tedy viděli, že tohle jsme nastavovali přes ty tři varianty, tři možnosti, přes to rychlé nastavení Q. Zmáčknu Q, Quick Controls a tady jsou ty tři oblasti. Ale zároveň tady máme ještě speciální tlačítko tady na, v této zadní části, které když já zmáčknu, tak se nám tady ještě objeví nějaké další důležité možnosti k tomu ostření. A vidíte, že tady nám to celkem hezky napovídá. Meny, když zmáčknu, tak u tohohle foťáku mi skočí ten ostřící bod na střed. Viděli jste? Já s těmi ostřícími body jezdím tady těmi šipkami, nebo u jiných strojů by to byly třeba nějaká tlačítka nebo joysticky. A mohu s tím takto jezdit. To je samozřejmě varianta jedna, ale když nám to pak takhle někam ujede, tak je důležité vědět, že když takhle blesku rychle se dotknu toho, jak nám tady napovídá ta nápověda, tedy meny, tak nám to skočí doprostřed. Hurá! Ale pojďme ještě znovu bouchnout do toho tlačítka. A důležité je, že přes tlačítko ISO se tady zase velmi rychle tak to dostanu do toho rychlého nastavení. Čili stačí zmáčknout. Opakuji tohle tlačítko ostřící boru ISO a jsem zde. A tady je naprosto zásadní to, co nám tady svítí v té nápovědě. A to sice tlačítko INFO. My totiž, kdyby bylo vypnuté, kdybychom teď to měli v, to, v tomhle vypnutém stavu, tak ten ostřící vod bude stále na prostředku. Vidíte, namáčknu, on je na prostředku, sice trošku něco detekuje, ale je to hrozná škoda a hrozné omezení toho, co ten e, foták dokáže. Takže je zásadní, abychom dokázali tím infem, teď zmáčknu info, a v tu chvíli je to on, a podívejte, co já tady mohu dělat. Já tady mohu takto když prostě přijedu třeba na oko nebo na hlavu toho ptáka, tak bez o, mám namáčknu to a bez ohledu na to, kam míří ten foťák, mi to stále bude ostřit. A to je nesmírně důležitá věc pro takové rychlé blbnutí při třeba focení skupiny lidí, jo? že takhle budeme mít skupinu lidí, já prostě ten foťák mi zdetekuje to oko u <laughs> této ryby, vidíte, že mu to jde celkem dobře, nebo tady toho tučňáka, a v tu chvíli namáčknu, mám ho zamknutého a já už teď si mohu prostě takto pohybovat a bez ohledu na to, kde bude ten objektiv zaměřený, tak stále to bude přeostřovat a bude to stále držet zaostřený ten předmět nebo tu věc, kterou chci. Tohle je, prosím, spolu s korekcí expozice naprosto povinná věc a zapomeňte na všechny ostatní funkce a opravdu si hrajte s tím, abyste dokázali ten foťák přinutit, zaostřit přesně tam, kam chceme. Tady možná jenom, když byste se podívali na v tomhletom módu zase, kdybychom teď zmáčkli info, tak se stane to, že nám to takhle zvětší nám tu zónu, v které se pohybujeme, dám info, ono nám to takhle přiblíží. No, já bych bez tohohle asi dokázal žít, ale znovu říkám, není důležitějších věcí, než takto rychle si hrát s tím, jak funguje ostření. A znovu opravdu doporučuji, Tady si nastavte to, co budete chtít, to, co vám bude vyhovovat, ale moje rada je klidně zůstat v té defaultní, v tom bodovém AF, případně potom jenom pro nějaké třeba sporty zkoušet něco tady složitějšího, ale tohle vám bude dělat dobrou službu a hlavně prosím se držme tady v servu, protože svým způsobem vlastně ten one shot je stále méně zásadnější. A i fokus je něco mezi, že ten foťák sám se snaží přepínat mezi tím servem, tedy tím kontinuálním autofokusem a tím namačkávacím, kdy já prostě namáčknou se mi to zaostří. Moje obecná rada je spíš se, tomu i fokusu vyhnout, protože zejména u těch, dejme tomu, lacinějších foťáků to občas neúplně ideálně funguje a proto doporučuji být v servu. Čili tohle prosím berme jako rychlý úvod k tomu, co je zásadní, abyste se naučili právě v ostření. Je to strašná škoda tohle neumět a nedělat. Další věc, kterou, jak jste si všimli, jsem na začátku úplně přeskočil, byť jsem ji asi měl začít, je tady jaksi pohled na tohleto kolečko s různými takzvanými režimy neboli módy. Proč jsem tím nezačal? Je proto, že jsem vás nechtěl odradit tím, co teď řeknu. Já vám opravdu poměrně kategoricky doporučuji se vůbec nezabývat těmito funkcemi, jako je inteligentní Automatika. Nebo čímkoliv, co se tváří automaticky. Tady, tohle bych vám třeba zakazoval trošku méně radikálně, to jsou prostě různé módy, v kterých to máme trochu přednastavené. Ale prosím, vyhněte se alespoň téhle zcela plné automatice tomu A+, plus, protože ona prostě vám nedá dobré výsledky. Bylo by na aspoň 3-4 minuty, než bych vám vysvětlil, proč v mnoha situacích vás tenhle mod prostě zradí a nebude dobrý. Ale prosím, jenom mi v téhle fázi věřte, že je škoda, když už máte takhle špičkový foťák, nefotit v tom, co opravdu funguje a co má smysl. A to je především režim pro nějaký začátek, potom hlavně priorita slony, tady to AV, manuální režim pro e, nějaké lepší kontroly. Případně v některých situacích snad i režim priority času. Ale prosím, netrapte se s touhle plnou automatikou. Já tady mohu nastavit některé důležité věci, vidíte, že tady mohu nastavovat to, jak to je rozostřené. Třeba mohu tady nastavovat to, co jsme si ukazovali, jestli to bude světlejší nebo tmavší. Ano, jde to v tomhle kreativním asistentovi, ale. Znovu vám říkám, vy strávíte spousta času a energie tím, že si s tím budete hrát tady, ale je to vlastně hrozná škoda, protože všechna tahle nastavení je vždycky lepší dělat si přímo v nějakém pořádnějším režimu. Co vám nechci zakazovat tak kategoricky, jak jsem zmínil, jsou tady ty takzvané scény, což jsou určitá přednastavení. Ale znovu mi prosím věřte, že v některých situacích to prostě dá mnohem horší výsledky, než kdybyste si to alespoň trošku nastavili sami a pochopili nějaké základní funkce toho foťáku. Zase nechci zdržovat vysvětlováním, proč to tak vlastně je, ale jenom v jedné větě řečeno, e, foťák, bohužel, ne, ne, to vám to říkám, ale je hloupý. A on, když budete fotit třeba sport v nějakém slabším světle, tak on zkrátka se vás bude snažit ochránit. A některé parametry, konkrétně ISO, prostě nastaví tak, aby vy jste spíš dopadli dobře. A občas to prostě přežené a ta fotka bude ve slabším světle téměř vždy horší, než kdybyste si to nastavili sami. Tímhle vás nechci příliš stresovat. Pokud bude svítit slunce a bude spousta světla, tak tím moc nepokazíte. Ale prosím, věřte mi, že vaší ambicí by mělo být všechny tyhle věci, co tady vám ten kanon nebo jakákoliv bezrcadlovka nabízí, spíš nepoužívat. A věřte mi, že všechno z toho, co tady vidíte, velmi rychle zvládnete sami a budou ty fotky prostě lepší. Tady je možná jenom zajímavé, tady máme nějakou možnost panoramatického obrázku, což vypadá docela zajímavě. Tohle bych vám možná dovolil testovat, dovolil používat. Ale prosím, znova opakuji, buďte velmi, velmi skeptičtí k těmhle nastavením. Případně zde je ještě možnost tichá závěrka. To zase pro nějaké rychlé nastavení v situacích, kdy vy nechcete rušit. Není špatné, ale zase vězte, jak si ukážeme v nějakým dalším videu, že. I tohle se dá nastavit zase nějakým jednoduchým přenastavením, kde si v menu. Tak snad jsem vám vysvětlil, že ten nikdy, prosím, plnou automatiku, scény velmi, velmi, velmi zřídkavě. To samé tady, prosím, pojďme se tvářit na pořádném foťáku, že tady nejsou tyhle ty volby různých kreativních filtrů. Já prostě myslím, že to je fakt škoda si s tím hrát tady, když přece si s tím můžeme potom případně hrát v nějakých úpravách pořádnějších. Čili zase tady na tom kolečku a tím můžeme to kolečko pomalu opustit, se tím prosím moc nezabývejme. Stejně tak prosím vypustme pro tuhle fázi tady tu kamerku, v které tady nastavujeme video. Já se videem příliš na fotácích nezabývám, čili vám nejsem úplně schopen říct, co je to zásadní, ale myslím, že na no tohle zrovna přijdete celkem hravě sami. Čili závěr, prosím, držme se v M a v, nebo případně pro začátek P. Věřte mi, i když jsem vás teď třeba viděsil, že to je opravdu velmi, velmi rozumné. Co dál? Jak jsem vám slíbil, tohle je rychlý průlet tím, na co se soustředit. A teď tedy se pojďme podívat na zásadní funkce, které nám ovlivňují, jak to celé bude fungovat a jak to celé bude dopadat. Já takhle jenom posunu ten ostřící bod, aby se nám zaostřila ryba, aby nám to někam neutíkalo. A tady tedy, když pohledneme konkrétně u tohohle foťáku na tu zadní stěnu, tak vidíme, že tady máme nějakou kombinaci různých tlačítek. Pro nás bude v té fázi této zajímavé tady proskoumat tuto tlačítko Info, které nám takhle prostě přepíná to, co vidíme v hledáčku, ať už to je tady takový ten klasický pohled do menu, nebo třeba trošku bohatší zobrazení toho, co se nám tam bude dít. Tak, můžeme tam třeba nechat tohle. A zase přes to kvěčko tak vidíte, že se mi tady takhle objeví ta klíčová nastavení. Tady ty první tři už jsme zvládli, to je důležité. A pokud bychom šli dál v tom rychlém průletu. Tady prosím je kvalita snímku. To je poměrně velmi jednoduché. Tady na to vůbec nesahajte. Nechte tam prosím to L. L znamená, že ten foťák bude fotit do nejvyšší kvality v tom JPEGu a obrázky prostě budou hezké a nemusíte se toho obávat. Důležité je, vidíte, že tady zase info nebo prostě nějaké jiné tlačítko nám dovoluje na jiných foťácích nám dovoluje nastavit co si, co je ro nebo je raf. A zase je dobré vědět v této fázi, že to existuje. Pokud úplně začínáte, prosím, moc se s tím nestresujte. Jenom prosím vězte, že to existuje a RAF je velký zdrojový soubor, který má třeba 30-40 mega podle typu foťáku a dovolí vám udělat mnohem větší a kvalitnější úpravy. Čili zase, pokud byste si psali poznámky, tak prosím si tam napište: zkoumat RAV, k čemu to je. Prostě, pokud se tím nechcete nějakou dobu zabývat, tak mi jenom uvěřte, že budete-li fotit něco naprosto fantastického, tak si tady ten RAV zapněte a ono vám to dá možnost uchovat. Kromě toho lo, toho JPEGu, také jaksi kvalitnější záznam té scény pro nějaké další úpravy. Pokud bychom šli dál, režim měření, pokud začínáte, tak tady to bude velmi jednoduché. Věřte mi, prosím, že je dobré nechat tam klidně jen tohleto poměrové, pokud byste chtěli zkoumat nějaké další možnosti. Můžete v jedné větě řečeno, ono nám to říká, jakým způsobem ten foťák měří světlo, které tam dopadá, ale chcete-li rychlý návod, nechte prosím poměrové buďte šťastní. Tady v té zóně je nastavení vyvážení bílé barvy. To pokud začínáte, tak moje trošku cynická rada je hlavně si pohlídejte, abyste tam nezapomněli něco takhle exotického, aby vám tu prostě tu barvu světla rozhodilo. A zase pro dlouhý začátek vám prostě může stačit tady to vyvážení bílé na automatiku. Pod tím máme něco, co se jmenuje Picture Style a není to špatné pochopit, zase je to jakási úprava toho, co bude dělat ten JPEG, ta fotka, která nám vypadne z toho foťáku A je to vlastně jakýsi předfiltřík. A já občas tady docela rád nechávám L, jako Landscape, který nám trošku obarví tu fotku, nebo ne dramaticky, ale prostě zvýrazní barvy, což dneska nepotřebujeme, ale proč e, asi ne. Čili zase jedna z těch důležitých věcí, zase prosím, dávejte pozor, abyste to nějak nepřehnali a neměli to pokažené. Tak, a to jsou vlastně. V tomhle, co tady vidíme, ta klíčová nastavení, prosím, filtry jsme si zakázali a poměr stran nechme určitě na to 3 dvěma, případně si to pak uřešte v počítači. Těmhle těm funkcím, které tady si říkáme, prosím, pojďme ještě zařadit věc nesmírně důležitou a zase občas přehlíženou. Tady máme na té zadní stěně, případně taky velmi často v tom menu u jiných foťáků, a to je tady ten režim, v kterým nastavujeme, jak rychle nám bude foťák snímat. Jak rychle, kolik obrázků jsme schopni udělat na jedno zmáčknutí. Tady vidíme takovéto základní nastavení, tedy jeden obrázek. Velmi praktické je takovéto pomalé kontinuální, protože to prostě, když něco se zajímavého bude dít, tak to zmáčknete a vznikne vám fotka, jedna, případně dvě. Tady trochu pozor na to H+, a H, to H+, je ta největší rychlost v případě Tohohle fotáku je to 12 až 15 obrázků za vteřinu. To se nám samozřejmě bude hodit při některých akčních scénách. Čili moje rada, jednotlivé snímky jsou zbytečné, pomalé vám dá možnost cvakat po jednom nebo povíc. A pro rychlé akční scény si prosím zapamatujte, že jsou tady tyhle varianty a samozpoušť, no, může být, ale já ji tedy nepoužívám. A to je další důležitá věc, bez které nemůžeme opravdu být. A teď už máte pocit, že jsme vším skončili, ale to zásadní jsem tak trošku zase nechal na odstup. A to je, prosím, tady ISO. Tlačítko ISO už jsme zkoušeli při rychlém nastavení autofokusů. A já, protože už teď mi doufám, věříte, že to focení je vlastně jednoduché, tak teď vám chci říct to podstatné. Nemáme čas a net, bylo by to zbytečné v tomhle videu zkoumat, co přesně to ISO je. Stejně tak nemůžeme zkoumat, co je vlastně hlavní výhoda třeba toho režimu priority Solony, kdy my jsme schopni regulovat rozostření jednotlivých předmětů. Ale prosím, je opravdu důležité, abyste pokud máte už takhle dobrý foťák a chcete si opravdu hrát, abyste investovali čas a energii do toho, jak to celé funguje. Potřebujete jen a pouze tři koncepty. Potřebujete pochopit, co to je čas. Potřebujete chápat, že když teď mi tady svítí 1 160, že to zastaví už takový docela bytější pohyb, ale když bude moc rychlý, tak už ta fotka bude rozmazaná. To je koncept, co to je čas. Pak potřebujeme chápat koncept toho, co to je clona. To je tady ta věc, která se mi otáčí tady dole. To je to, co nám prostě dramaticky bude pomáhat, když si budeme třeba hrát tady s tím, že bychom chtěli regulovat stupeň rozostřenosti a tak podobně. Prosím, zase nesmírně důležité eh, tohle to pochopit. A třetí věc je to, co jsem naznačil, to je vůbec koncept toho, jak funguje ISO a k čemu je. Zase v jedné větě řečeno, ISO je vlastně nástroj, který nám dovolí to celé vyladit tak, aby ty fotky byly za každé situace skvělé. Pokud bych to teď měl zhrnout, co jsem vám teď řekl v jedné větě. Nedá se fotit a je to hrozná škoda, abyste fotili bez toho, že budete umět tyhle ty tři věci. Co je čas, co je ISO, co je clona a jakým způsobem fungují v těch režimech, které jsme si vypíchli. To je prioritě času, prioritě slony v péčku a samozřejmě v manuálu. Slibuji vám, že pokud investujete den a půl diváním se na má videa, nebo čtením mých článků, nebo kohokoliv jiného, nebo prostě googlováním, tak se posunete opravdu blesku rychle vpřed a uvidíte, že ty fotky budou stát za to. A touto větou <laughs> se s vámi v této fázi loučím v tomhle rychlém průletu. Snad jsem vás nasměroval tam, kudy je možné jít. Honza Rybář, držím palce a všechno si to podrobně rozebereme v dalších kouscích.